Zdravíčko, vítám vás. Jsem se dostal do místnosti, kde jsme byli schopni založit hru. Jsme to asi tak 5 až 10 minut, což není tak vyhodili. A v té druhé už se mi to podařilo. Hra nedávno vyšla, tak ty lidi, jo, tak to všichni lidi jdou pařit. Pak zase přecházejí nám. Každopádně dostal jsem se do multiplayeru, takže uvidíme, jak se ta hra bude hrát. Zkušenosti s Kozakem mám docela takový, no, nebudu říkat, že moc dobrý nemám, jakoby s hraním, takže nebudu asi úplně dobrý. Ale vůbec nevadí. Dáme si to. Koukal jsem, že počet surovin bude středně, takže asi bude dobrý, když já v začátku pojedu trošku do surovin. Ale ne, až v stupem času mohli hodně rychle dojít a já bych se, čeká se na hráče Plum, Overdose, The Hound a Waraz. Tak jdem na to. 18. Jakmile dosáhneš populačního limitu, nebudeš moci cvičit další jednotky. Limit zde navýší stavu obydlí, radnic a kasáren. Takže já budu teď muset rychle něco vybudovat. Jak vidíte, nemám vůbec nic, takže postavíme mlín. Týpci, vy postavte mi tady důl. Tak, máme tady mlín. Mlín jsem teda postavil. Máme tady radnici, takže radnici, okamžitě radnici. Radnice je jedna z těch důležitých samozřejmě věcí, kterou budeme muset postavit. Tak, trošku to laguje, co trochu mi to připomíná Age of Empire, co jsem naposledy hrál, že to mělo trošku takovou jakousi odezvu divnou. Ale já už si to trošku, no, nebudu říkat, že se to úplně nějak zlepšilo. Každopádně jedeme upgradey, potřebujeme, tak těch surovin až tak moc není, jak jsem si myslel. Jak to dlouho bude mlejnu trvat? Roste to pomalu. V dolu je 5 lidí a my těžíme železo. Uděláme si víc rolníků, vybrat všechny čestné vesničany. Začneme kácet dříví. Tady je docela dost dřeva, takže my tady skladiště. Skoro je dřevo, kámen, kam se odnesou vesničani. Tak, skladiště nám sem, vidíte, okolo je dost věcí. Takže tady postavím a začnu těžit dřevo, takže budu těžit dřevo. Jídlo a železo zbývá mi, teda železo je tady. Zlato a kamení. A ještě tady mám dokonce i uhlí. Se těží v uhelných dolech. Takže zatím jedu jednotky a bohužel ještě mlín. Já udělám zrovna dva mlýny. Do začátku. Do toho tady ještě udělám jedno obydlí. Třeba sem udělám takhle dvě obydlí. Ať to stavím, ať to trošku rozšířuju. Týpci, co jsou se mnou, jak jsem na tom. Tak týpek nehraje, dobrý, tak to dostaneme přes koule. Tady týpek se taky rozrůstá, no já doufám, že nebudu jako první na ráně, to bych nechtěl být jako první na ráně. Každopádně hoši, těžte dřevo, neotálejte, vůbec mi tady neotálejte. Nepotřebuju, abych prohrál hned začátku, to by se mi moc nelíbilo. Rozsáhlá důlní, ne, to zatím nebudem dělat a my už můžeme sklízet, takže šup, jdeme sklízet. Tak, už se mi dělají vesničani, což je super. 18. století, 50 000 jídlo, zlato 10 000, železo 5 000. Budu se tady muset porozjíznout, máme tady zlato, máme tady uhlí, máme tady zlato, máme tady hodně dolů. Takže týpci, pojďte. Jdeme udělat další důl. Mlín, skladiště, důl, tady na zlato. A vy dva, pošuci, uděláme další důl na uhlí. Máme tady katedrálu, dřevo 1400, kámen 1400, takže jak jsme na tom. Teoreticky bychom mohli udělat a kovárnu, než budu moc potřebuju kovárnu, takže teď budu potřebovat hodně kovárnu, takže uděláme kovárnu, už budu potřebovat asi dělat nějaký bojovníky, takže uděláme kovárnu. Tak tu šoupneme takhle sem k radnici a začneme dělat další vesničany. Příbytek jídla. Jídlo mi pořád ubejvá, ač mám tady hodně... Čekat, ubejvá, ne, dobrý. Oni když mi tam odnesou pytel, tak mi dost o to víc přibyde. Takže tady tři týpky a jdou sklízet okamžitě. Ještě to nedorostlo, tak je nechám sklízet tady dole. Co se týče dříví, přibývá, železo přibývá, no budu samozřejmě muset to přibývání pomaličku zlepšovat a zvětšovat. A já se podívám do hlavní nabídky, jestli náhodou se mi nezvětšila hlasy, to se bych bylo slyšet. Vypadá to, že všechno je v pořádku, takže jdem dál. Tak jo, máme další vesničany, takže to pošlu do zlatého dolu a budu je dělat honem znova. Jednoho otroka, pošlu, až se to trošku rozdělí. Já nevím přesně kolik může obhospodařovat jeden mlejn, je...
ale co tady máme? Radnici mám, hradbu, věž zatím, kolik stojí věž? Věž moc nestojí. Když já tady udělám jednu věž, jako kontrolní stanoviště, tady a svých věcí. Protože za chvíli mi sem přilítne týpek a všechno mi zabere, jo. Já se tady budu muset trošku rozrůst do stran. Nebylo by dobrý, kdyby jsem prostě přišel a obsadil mě, jo. Takže uděláme si zrovna kasárnu. Kasárnu udělám takhle sem. Pomůžu, ať mi staví. Týpka, pošlu těžit dřevo, neb mi těží jenom 6 lidí dřevo. Mám to takový málo rozprostřený, ještě to bych chtít hodně od roku. Jo, tady mi staví, že tady koukám, budu moc těžit dřevo 106. Týpek už utočí, no tak to jsem v prdeli. Týpek je rychle jak svině. Pojďte. Všichni, okamžitě, musíme udělat věž. Než mě zabere. Toto trvá tak pomalu. Pojďte se přičinit, hoši. Potřebuji, abyste mi to rychle postavili. Nečekal jsem, že týpek modrej bude mít takhle rychle už střelce a že bude přímo mi tady uprdele. Ty týpci to budou stavit hodně dlouho, takže hoši, běžte těžit. Kasárna, super. Mušketýry. Okamžitě mušketýry. Doufám, že na mě teďko nezautočej. Tahle věž, ta se bude stavit asi půl roku. Takže udělám ještě stáje. A jedeme další dělníky. Tyhle ty dám do dolů, ale budu si tady muset udělat upgrade na dvojku. Jídlo to stojí litra. Až udělám upgrade, musím teď trošku víc sklízet obilí. Týpci to brzo možná do půl roka stihnou postavit. No jenom mušketýra, pošlu ho na hlídku. Jenom mušketýry je teda málo, co si budeme povídat. Chtěl by to daleko víc mušketýrů, ale tím se asi nic dát takhle rychle udělat nebude. Dalšího mušketýra pošlu takhle sem, aby hlídkoval. Je to málo a půjdeme těžit. Co stojí mušketýr? Mušketýr stojí jídlo, zlato a železo. Zatím příbytek takový mám, takže můžu dělat. Týpci stavějí stáje. Trvá to všechno dlouho. Já se pak přesunu sem, až tady budu mít kontrolní věž. Přesunu se sem a teďkon netěžíme vůbec dřevo. Vidíte, schází mi dřevo, takže okamžitě potřebuju kácet dřevo. Jídla mám v podstatě, přibývá mi dost jídla, takže se nemusím bát o jídlo, ale týpek už je vidět, jak je na tom věž. Jsem docela v říti. Pojďte. Hlavně na mě nechoď, oku, hlavně na mě nechoď. To by nebylo dobrý, musí vidět nějaký vojsko. Tyhle mám chuť sebrat tady všechny buzeranty a okamžitě to dostavět, protože tohle bude moje jediná šance, jak se vlastně proti tomu ubránit. Doufám, že nepřijde hned. Pojďte stáje, možná kdybych udělal pár koněláků, tak bych ho mohl trošku zaměstnat a mezi tím si konečně dostavit tady tu věž. Jedna kasárna mi rozhodně nestačí a ty stáje, podívejte se, jak dlouho se staví ty stáje. Vybrat nečinné vesničany, já jich mám teda hodně, to je pravda. Už tady čekají venku. Docela jich vylezlo teď hodně, nechápu, jak je to možné, že jich vylezlo tolik. Můžu to prostě stavět nechtěj, no tak hoši, pojďte těžit. Tak jo, vylepšíme si důl na zlato. Tak to už to bude postavený, bože. Tyhle, tak ty jsi hodně pomalý. Tak co? Blížíme se k zdárnému konci. A my si můžeme jít tady zabrat další důl. A já teda budu doufat, že na mě tady nepřijdou a udělám si tady další důl. Na železo. Železo mi bude docela dobrý. Potřebujeme dělové koule, vyšší počet obraných děl. Tak týpek už má koně, jenomže zapomněl na to, že já tady už mám věž obranou. A týpci hoši, pojďte, my potřebujeme dostavit tady tu druhou. Týpek se docela schromažďuje hodně rychle, nepříjemně hodně rychle. A já jako tady toho moc nemám, co si budem povídat. Co tady, týpek
má strašně kopiníků. Já nevím, počkat, já se schválně podívám. Jestli se dá to ještě takhle rychle produkovat. Taky máme stáje. Uděláme si jezdce, ten stojí jídlo a železo. Jezdců uděláme dost a uděláme si další dělostřelecký, zatím si nebudu dělat, nemůžu, další kasárnu můžu. Taky uděláme si ještě jednu takhle vedle. Kurva, tak ne, sem ne. Děláme si sem. Okamžitě to běžte stavět. Brzo dostavím i, ty vole, ten je hodně nepříjemný. Uděláme si i pár kopiníků na ty jezdce. Odstřelovat je budu moc s tím, ale jako už se rozeběhli. Kurva, a teď bude po mně, teď bude po mně. Jen je střílej, hochu. Jen je střílej, možná to vzdaj. To je dobře. Vyžaduje dělostřelecký sklad. No, doufám, že to dostaví brzo. Potřebuju to dostavit i tady. A nakonec věž ještě postavím také doleva. Co mi workři? Potřebuju vás víc, potřebuju vás daleko víc. Železo budu muset upgradenout, železo budu muset upgradenout. Budu potřebovat daleko víc železa. Na trojku potřebuju... A strašně moc surovin. Tak jo, tak já upgradenu dvojku na uhlí. Co to stojí? Jídlo a zlato. No zlato moc nemám, toto nebudu plejtovat, to zlato na tohleto. Týpek už dělá taky věž, no. Chce mi vybombardovat to tady, neboj se, hochu. Já se na tebe přijdu, hajzle jeden. No. K čemu je tenhle ten abur? Vycvičení šermu, útok a těsná průprava rana. Jestli tady mám zatím jednoho. Co tady máme dál? Katedrála slouží k výcviku knězů, to mě vůbec nezajímá. Ale my si uděláme tržiště, to zatím taky nepotřebujeme. Možná bych mohl udělat ještě věž jednu tady. A tady bych si mohl zabrat další železo. Jedna věž mi tady určitě stačit nebude. Takže hochu. Běž do důlu. Tak, týpci, pojďte, postavíme si tady další věž u tohohle zlata. Až mi... Ty, co děláte vy kokoti, kam to jdete? Pojďte stavět. Věž bude, já ji musím postavit dřív než on. Pojď, dělej, žebráku. Kolik to staví jich? 5? Já jich mám 13, nebo 13, oni to nestaví všichni nakonec. No to je jedno, pojďte, vole. Pojďte do dolů. Dolu jsou jenom 2 na zlato, jo. Budete vůbec stavět? Ještě ty pojď stavět. Nevím, no, ale tento postaví hoch asi dřív. Jak jsem na tom já? Má 7000, 22 000. Kolik mám já? 20 000. A on má o 2000 víc, takže já bych ho mohl trumfnout. A postavit to dřív. Ale tady ta věž tam stejně dostří, takže jdem kácet dřevo, pojďte, dřevo je málo. Žrádla docela přibývá. Postavíme si dělostřelecký ten, okamžitě potřebuji dělostřelecký ten. Já tady nedělám jednotky, jo, no tak to je špatný, musíme upgradeovat. Potřebuju koňáky. Kasárna se postavila, kde je ta druhá? Oni ji nezačali stavit. Já je zabiju. Ta chvíli mě přemůže početně. A co tady ten týpek dole? Ten se drží, to na to nikdo zálusk nemá. Já se bojím, aby tady nepřišli zprava potom vyklepat. Jako tady to nikdo nestaví, jo, jako jsem je poslal. Nebo mě je tam vysekali, ty mít mentály. Běž do dolu, běž. To je opravdu otročina. Koukej, tmaka trochu. Budeš to tam stavit nebo ne? Musím rozkázat pořádně a tebe zařvat, abys to pochopil. Každopádně kamení, no já budu potřebovat tržiště, kamení není. Jak jsi na tom ty týpku? 14 tisíc. 10 tisíc, myslím, že ho doháním docela. Dělá to jeho 5 dělníků, 5 worků. Tak co dělníku? Jsi snad hluchej, běž. Ti musíš mít doprovod. Udělám pořádně upgrade na mušketýry. Tak kopiníky dám sem. Kopiníky sem. Tak tak ty to nebudeš stavět, viděchu. Ty to nebudeš stavět. Já to můžu mít jenom jednou, nekecej. Že já to nemůžu sastavit.
Jako proč? Proč? Jo, jasně, my nemáme zlato. Tak to už dostavil, jo. Stihnu to trošku dřív než já. Ale... Týpek to začal stavit tady! Super! Teď mu to rozložím tady v dílem. Ty hajzle, ty jsi mi začal útočit na mý workry, jo? No tak no, se musíme přestěhovat, pojďte. Ať si střílí, on jich pár zabije, třeba, možná. Škoda, že nemám větší dostřel. Každopádně, to se všechno změní. Dělo, dosah. Obléhací dělo střílí obloukem. Au. Houfnice, moždíř, já udělám tady ty tři. Uvidíme, která má větší dostřel a vybombarduju ho kokota jednoho posraného. Každopádně uděláme si víc mušketýrů, ať to běží. A víc jezdců na koni. Budeme potřebovat víc zlata, takže dělníci, zalezte do toho dolu, okamžitě. Já nemůžu tady ten důl mít. A budu potřebovat víc prostě dělníků, víc dělníků. Těžte to dřevo. Teda střílí to a vyšší počet obraných děl. Zlato 250. Už můžu upgradeovat. Vše výtečný. A hoši, my ať nestrácíme naše dělníky, pojďme těžit jinam. A budeme kácet dříví třeba tady. No týpek mi tady bude prostě muset udělat věž. Ať se mi to líbí nebo ne. Nebudu se přece se nenechám obejít, jo. To by nebylo dobrý, kdyby mě ten ubožák obešel. Potřebuju, tady je stroj, vole. Doufám, že to dostřelí dál. Joha! Takže ne. Tak já tady těch oblíhacích sraček udělám víc. Už to tam krop a ono to je jenom na budovy, jak to koukám. Výtečně, doufám, že tady na mě z pravý strany nepřijde další nebožák. Týpek má taky děla a to musím sejmout. Jedno je dole. Doufám, že nevystřelí první. Tak je po něm, dobrý. Já můžu tady ty malý mrchy, ho můžu s ním vybombardovat. Ale budu, koňáci se dělají, dobrý. Mušketýři taky. Budu potřebovat víc, pojďte obhospodařovat mi to tady. Vykoukejte těží dříví, ty to tady vyráběj. A hochu, další otroky. Potřebuju nespočet otroků. Tady bych potřeboval těžit zlato, to se mi bohužel asi nepoštěstí. Týpek to střílí, jen to opravujte, hoši. Tak by vám by se chtělo za to zatěžit. Jen je pěkně pokrop. Tak, týpci by chtěli se mnou zahrát, jasně. Vysílání přenosu je vyplé, já to zatím... Nebudu vysílat přenos, omlouvám se, je mi to líto, ale týpek tady si zavěžovává jak blázen, já ho jdu bombardovat, ale já ho jdu se střelit. Uvidíme, jaký dostřel má tenhle kapitán. Tak, máme tady další otroky. Dřevo těží jeden! Co se s ním stalo? To je ono. Ne, tohle dělo daleko nedostřelí. Pojď zpátky. Tohle není dalekonosný dělo. Tak pojďte, potřebujeme jich víc, potřebujeme víc bojovníků a potřebujeme do tady toho dolu narvat, mám jich 10. Čekaj, 10, 20 čanů na zlato, a proč mám teda 7? Nevím. Pojďme postavit další železo. Půl na železo. Akademie, výzkumné středisko města přidává možnost výzkumu. Budeme potřebovat tady tu akademii, ta stojí. Kámen 1100, ty vole, já nemám kameny, jsem v prdeli. Kameny, důl na kameny, ty vole.
Tady to je uhlí skurvený a já nemám kameny. Týpek už mi bombarduje věž. Já tady těch bombardovacích sraček potřebuju daleko víc. Ne, já mu musím zničit to, odkud mě bombarduje. Musím to sestřelit. Tu budovu. Jasně, on když bude mít sestřelenou tu budovu, tak potom nebude moc dělat na mě tady ty útoky. A Mihoši, pojďte, pojďte. My postavíme. My postavíme hradbu, palisádu. Kde je tržiště? Tady. A jich potřebuju co nejvíc, abych ho pěkně pořádně vymasil. Tak hoši, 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 budem stavět tady dál. Tyhle, ten multiplayer mě docela natknul. Týpek, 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 pozor. Týpek jsem si nevšiml úpadu. Okamžitě dostavit, pojďte, pojďte, pojďte. Zpátky, zpátky, zpátky. Týpkovi to prostě mu to bombím, bombím. Vybombím mu to, pojďte, střílejte všichni. Myslím si, že když mi sundá tady jednu věž, že se to asi zblázním. Týpkovi došlo, že prostě tudy neuspěje. Tady jak jsem na tom, 6000. Hoši, hoši, hoši. My to budeme prostě potřebovat pomoc dostavit. Týpek mi zabral důl, já chápu, o co mu jde. Tady ten teplej týpek se konečně rozhodl. Ne, počkej, to není on. On prostě nehraje, že jo, to je 3-2. Tady už to brzo dostavíme a zase tady budu mít uhlí, no ale nevadí. Furt je lepší něco než nic. A já si kamenný hold koupím. Už 10 jednot. Počkejte, já chci železo. Ne, nechci železo. 100 jednotek za jídlo. Počkejte, já to asi blbě chápu. Ne, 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 obráceně. Já chci kameny za jídlo. Tak jo, konečně, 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 konečně. Teď hoši, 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 hoši. Tak to by už to lehlo, výtečně. Tak je za čas bombardovat. To, že tady přijdu o jednu věž, to vem čert, já ti je tady všechny sejmu hochu. To budeš čumě. Hoši, vy, máme tady věž, tak vy, konečně mi tady pomožte a udělejte mi tady další kasárnu. Škoda, že nejde nějak sejmu tady ty kokoty, prostě střelit, ne, nejde, nejde. Na to budu muset použít jiný dělo, když mu tady zničím věže, udělám si tady jedno dělo, tak mu to sejmu, ale potřebuju to jedno dělo nutně vyrobit co nejdřív. Tyhle, týpek mě přijede za chvíli osvobodit, magle. Mě zajímalo, jak rychle dělá jednotky. On na to má, on dělá, jasně, on má tady tu akademii. Jenomže já ji ještě nemám. A chtěl bych ji udělat. A ta stojí, počkat, kde je. 1100 kamení, já zase nemám šutry, no nevadí. Za chvíli udělám výpad. Týpek se rozhodl, že mi půjde do téhle věže, to se mi vůbec nelíbí.
No tak tohle jsem nečekal. Budu tam muset povolat všechny jednotky. A... Nedaj ty koňáky, pojďte. Ne, hlavně mi nesmí zabrat věž. Sestřelit. Teď je chyba, že nemám tu akademii. Pojďte mi mušketýři, vole. Kurva zasraná akademie, kdybych měl zasraný kamení. Pojď. Za zlatou, vole. Smí. Akademii skurvenou. No, na tu akademii teda taky. Kam jdete, vole, městci, skurvený? Pak. Tím dělem, vole, okamžitě se mu ty bastardy. Musím ale stavit té strany. Jen pojďte. Hold position, ty vole, musím dát. Bránit pozici, vole. Týpek už se tady zase chystá na výpad. To není dobrý. Je čas mu je sejmout, protože to tady pěkně dojebe za chvíli. Týpci, pojďte upravovat, tohle se smí nechat líbit. Jak je na tom? Brzo radnic, brzo to bude stát, ty vole, já se bojím toho výpadu. Nemám ty koňáky. Ty, on mi to sestřelil, kokot. Pojď, zaber to. To rozsekej, no výborně ty kokote. Teď si byl to přišel. No ale teď našel pozici, kudy můžeš zaútočit. A já... Sej mi to! Jen jebo bombarduj. No já jsem v prdeli, kde je akademie? Dělejte, pojďte. Ty a tak to není ono. Tak počkat, kde to robí? Čem to robí? Diplomatický úřad, a ten můžu kdy? Diplomatický úřad, ty vole, dřevo 4900, kámen 1700, no to jsem, tohle tu hru jsem posral. Měl jsem si tady postavit víc. A co to, po čem to střílíš, demente? Tady mi to bude chybět, ten se na mě chystá a já jsem v prdeli. Vystřelíš na tu vzdálenost aspoň ty kokoté. Musím rychle směnit, co mám. Železo. Na kameny. A za dřevo. Kde jste, otroci zasraný, kde jste? Tady, pojďte. Nemám na to jo, ještě dřevo potřebuji. My netěžíme dřevo, no. To je ono, vole, ty kokoti přestali těžit dřevo. A já to směnil asi špatně, a to směnil zase za železo. Jasně, takže dřevo, železo. Pojďte, tohle to potřebuji okamžitě, diplomatický úřad. Dělej! Už je asi pozdě. Že tady mám teda aspoň jednu věž. Tak, musím víc otroků. Pojďte, postavte mi to tady, věš. Dělej, postav jí tady. Jízda. Si ho tady trošku schromáží, aby to vypadalo. On toho taky jako nějak moc nemá, jo, ale... Brzo se na to chystá a já tady to budu muset opravit. Tady to vystavět.
A když na něj teďko nebudu chvíli útočit, a já bych mu to mohl, tady mohl to sejmout. Ne, já mu to tady bombarduju, pojďte, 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 vole. Už to střílejte. Stavějte to! Jo! Pojď, vole, lehká pěchota. To stojí 100 zlatá, kolik stojí? Šítský kozák, vole, lučišní kule. Udělám jich třeba 1000. Aspoň se zalekne, kokot. Výtečně, výtečně můj! Brat, brat, ve zbroji, vole. Teď se mi to za to bude hodit. Já ho trošku vymasím. Mě by zajímalo, kde jsou tam ty dva, další dva, vole, to tady bojuji s jedním pošukem. Výrobnu mu zruším, pojďte, pojďte, pojďte. Výrobnu mu zruším. Legie lučišníků už sem. Vítečně, kamaráde, trošku ho potrápíme. Dobře ty, jen mu dej. Připravení? O, já si teda, já budu muset zbavit nejdřív těch věží. Ale když mu zničí výrobnu, tak asi taky nebude na to. Jen mu to podpalte. Vítečně, to se mi líbí, ty vole, doufám, že nepřijde další buzerant do protiútoku, ty vole, tady nějaký modrý skurvený. Můžu asi jdou pomoct. Nejdřív musím zrušit ty věže. Já si tady mezi tím udělám obří legie. Dragou. Lehká jízda, šítský voják, ty vole, jsme mohli vysekat. Každopádně granátník, pěšák, vyzbrojení mušketou, bajonetem a granáty. Vždycky stavební náklady, tak jo. Vždycky stavební náklady, to se mi líbí, to rád slyším. Týpek ho zabral, výtečně. Musím to ukázat. Ty vole, jak mu to ukážu? Nějaká zkratka, ty vole, aby on věděl, že má před sebou legii. No, já mu trošku půjdu pomoct a udělám mu takovou pomoc na koní. Mu tam pošlu. A vysykám mu ty kopiníky, i když teda proti kopiníkům to teda asi moc úplně ideální nebude. Tady ty dva hlídá jako nějaký plusmik. My jsme teda byli docela blízko sebe, což se mi trošku nelíbí. Tak se musil do boje, no. Já mu tam budu muset trošku pomoct, pojďte, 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 pojďte. Zlata už moc kurva nemám, my jsme vytěžili důl. Nebo co se stalo? Přibývá mi, ale nechápu. Proč nějak stagnuje? Možná, jo, protože mám vysoký náklady na žoldáky. To bude tím, to bude tím, to bude tím a my budeme muset, hoši, najít další důl. Tak pojďte, proskoumáme to tady, půjdeme třeba další zlato. Tady mě se otevřelo vlastně, uděláme samozřejmě víc. Potřebujeme proskoumat a najít zlatý důl a tady ten budu moc zabrat. Nájezd na ně, podívejte, musíme mu pomoct. Chudák, on se tady trápí. Moje dílo, moje. Tak. To už je lepší, tak. Tak a kde je zlato, kde je zlato? Potřebuju prachy. Tak jo.
Blíž asi zlato nebude než tady, takže to tady šup. Bude tady udělat důl.